Brzy nasíč českou rockovou scénou. Rock Music. Krásný poslední dalšího dílu, ve kterým se mnou budou Honza Křížek, Forest Jump a projekt Parabellum vám přeje po týdnu kůsovka. Mým prvním dnešním milým hostem je skladatel, multiinstrumentalista, ale především profesionální zpěvák Honza Křížek. Honzo, ahoj. Ahoj. Jen připomenu, že byl i v minulosti velkou rokovou osobností, co by frontman skupiny Volchok Eyes, a taky si stál asi 12 let po boku geniálního kytaristy Radima Hladíka Blue Effect. Po čem se ti, Honzo, stejská víc? Po Chci s tebou rejdit nebo po Rosence? No, tak já obě dvě ty písničky mám pořád ve svém repertoáru, jak Rejdit, tak Rosenku, která je teďka na aktuálním albu 3 vlastně v nový aranži a v nový verzi, ale asi se ptáš spíš po těch obdobích, předpokládám. No tak jako když jsme hráli s Volchok Eyes, tak nám bylo 20, takže po takovýmhle mládí a věku se stejská si myslím úplně každému, no, ten sentiment je obrovský. A co se týče Blue Effecta Radima Hladíka, tak to bylo 12 krásných, úžasných let po boku, jak si sám říkal, geniálního kytaristy a taky kamaráda, parťáka, takže potom se mi stejská určitě taky hodně. Jdeme za tvojí muzikou, protože ty jsi mi sem dneska přivez tvoje velmi zdařilý nový album Honza Křížek Trojka, římská, je to tak, je že? Tak? A já bych teď našim posluchačům tady z toho alba nabídnul pecku Světlem do tmy. Tak jdeme na to? Jdeme na to. Zapálím si jedno dlouhý, dneska nikam nespěchám, a před očima jenom rozmazaný šmouhy, na nikoho ani na nic nečekám. Otevřu si láhev vína, třeba na dně najdu klíč, a když tam bude jenom stará špína, tak dopiju a zmizím někam pryč. Posvíč mi, když jsem sám, světlem do tmy, prosím, ať svítíš dál, světlem do tmy. Posvíč mi, když jsem sám, světlem do tmy, prosím, ať svítíš dál, světlem do tmy. Posvíť mi, když jsem sám, světlem do tmy. Prosím, ať svítíš dál, světlem do tmy. Posvíť mi, když jsem sám, let's go.
Honzo, co všechno krásného nám můžeš nebo chceš teď říct o tvým novým, z mýho pohledu, velmi zdařilým albu? No, jednak, že mě těší, že jsem tady vlastně a že se o něm takhle hezky vyjadřuješ, to mě moc těší. Každopádně, co bych vám o něm tak jakoby řekl. Je to třetí deska a z mýho pohledu ty třetí alba bývají v životech kapel a vlastně jako i solových umělců hodně důležitý, takový nějaký... Jako myslíš jako Zeppelin 3? Přesně, tak, přesně, jako... takový nějaký jako zlomový, já nevím, The Number of the Beast, Iron Maiden a tak dále, ano, ale ano. Vlastně jsou to takový desky, které ukazují, jestli to půjde do kopru, nebo jestli to jako půjde dál a já jsem do toho naprosto všechno a nejenom já, jsou tady další lidi, o kterých chci jako mluvit a dali jsme do toho úplně všechno právě kvůli tomu, že si uvědomuji, že jsou ty alba třetí tak důležitý a možná i proto, nebo právě proto se to album jmenuje Tři. Kolik je tam písniček? Je tam 13 věcí, ale vlastně plnohodnotných pecek je tam 12 a ta 13. je úvodní intro, který se jmenuje Kokoro a namluvil ho japonský, pravý japonský samuraj a sensei Kenji Nakagawa. Hezky. Jak probíhalo samotné natáčení? Měl jsi ve studiu nějaký hosty, nebo jsi většinu nástrojů nahrál sám, jako což není u tebe nic výjimečného? Všechny nástroje na tomhle albu, stejně jako na předchozích dvou deskách, jsem nahrával sám. Tentokrát jsem byl i ve studiu, kde jsem natáčel bicí a jinak zbytek, jako jsou kytary, klávesy, všechny ty aranže a zpěvy a baskytary jsem natáčel ve svém domácím studiu. Mm-hmm. Hosti tam jsou vlastně v podobě kamaráda, kytaristy a hudebního producenta Martina Vláka. To je strašně zásadní osoba pro tuto desku. Mm-hmm. A nejenom pro tuto desku, Martin dělal spoustu dalších skvělých desek, jo. Ale já jsem vlastně dneska počítal, Petře, dopoledne, než jsem k tobě vyrážel, tak jsem se propočítával tou složkou demáčů a zjistil jsem, že jsem od roku 2022, kdy jsem založil složku, kterou jsem pojmenoval Album 3, takže jsem složil vlastně 50 skladeb, 50 demosnímků a vlastně v tu chvíli, kdy já jsem v loni zhruba touhle dobou si říkal, tak těch demáčů už je dost, pojď z toho udělat nějakou desku, Honzíku, tak jsem si uvědomil, že to sám nezvládnu, protože už jenom vybrat vlastně z těch 50 pecek těch 12 písniček nebo 10-12, kterým jsem sám počítal. Sám a nestraně, vy? Sám a nestraně, přesně tak. Tak jsem si říkal, to bude chtět nějakýho parťáka, no a nakonec jsem se osmělil, oslovil jsem Martina Voláka, se kterým nás spojí opravdu dlouholetý přátel. A Martin první, co mi a okamžitě odepsal, bylo: Honzo, já vím přesně, jak by tvoje deska měla znít. A já jsem si říkal, bezvadný, tak pojdeme do toho. Takže jeden host Martin Volák, druhý velmi významný host, který se podílel na tom albu, je Jirka Bílý, původní baskytarista skupiny Kurtizány z 25. eventu. Jirka je vystudovaný textář a skvělý muzikant a kámoš a my jsme se s Jirkou za ta léta, co jsme se nevídali od těch 90, tak jsme se párkrát jako skontaktovali, napojili na sebe a Jirka vždycky říkal: Honzíku, já bych s tebou chtěl pracovat a jako textař. A já jsem říkal: Jiříku, já bych si to přál strašně moc. A tady dalo slovo, takže Jirka napsal 5 skvělých textů na to album. No ostatní jdou za tebou, ty texty? Ostatní jdou za mnou a jinak muzika jde vlastně veškerá za mnou, plus u těch 5 pecek, který otextoval Jiří B, tak se jako spoluautor hudby, konkrétně vokálních melodií, podílel právě zmiňovaný Martin Volák. A třetí významný host, který je na té desce, je, to se týče zvuku, masteringu a mixu, a to je Amak Golden, Michal Šťastný, ze studia Golden Hive v Praze, který dělal tohle. A pak je tam ještě vlastně další host, a to je Adolf Zika, který má na starosti fotografie, které jsou na albu. A potom je tam ještě Zdeněk Kobylka, řečený Kobylka, který dělal grafiku tomu albu. Takže si okolo sebe vybudoval v rámci tady toho novýho alba poměrně krásný tým, dalo by se říct třeba možná i v uvozovkách, ale lidi, kreativní tým, ti takhle jako přispěli do vínku svojí kreativitou. Je tak, to tak, Petře, a když už říkáš kreativní tým, tak do něj ještě určitě patří taky můj brácha Martin Křížek, který už je to druhý album, na který přispěl taky fotkama, ačkoliv ty fotky nejsou na albu, ale používáme jako k promu. A velmi významným členem tohohle týmu, možná tím nejvýznamnějším, je moje manaželka,
neboli manažerka, manažerka. To je krásná manažerka, to manažerka, je hezký, no, to je no, Petra Křížková, moje skvělá ženská, která je vlastně součástí takový jako v podobě nejenom jako PR týmu, že jo, já s ní to PR fakt jako hodně řeším, to promo, ale ona je vlastně tím prvním posluchačem textů a všech celý muziky, kterou to zasáhne, jasně. Kterou to zasáhne ta moje rodina, protože já dělám doma, je tím opravdu strašně zasažená. Pojď se mnou, další skvělá palba z novýho alba Honzy Křížka. Poslouchejte. To byla píseň Pojď se mnou z novýho alba Honzy Křížka, z alba, který dostal název Honza Křížek Římská 3. Co klip? Je nějaký k albu? Pojď tak, o tom pohovořit. Určitě. Samozřejmě jsem si vědomý toho, že bez téhle vizuální prezentace se to neobejde a já jsem i fanoušek videoklipů, takže máme zatím jeden klip, a to na písničku Světlem do tmy, a natočený a ve střižně je teďka druhý klip, a to je na písničku Ve tmě. A pak mám ještě jakoby takový plán, ale to už si budu muset vzít asi další hypotéku. Mm. A to je další klip, který bych chtěl ještě letos udělat z koncertního křtu, který si bude na podzim. Mm. Tam bude řada křtů, takže tam bychom chtěli natočit ještě klip jako z živáku, a určitě bych chtěl ještě příští rok pokračovat, protože si myslím, že je potřeba tu desku nějakým způsobem těm lidem připomínat, představovat, takže příští rok bych chtěl určitě ještě jeden nebo dva klipy k tomu albu natočit. Co koncerty? Pozveš nás na nějaký nejbližší? Pojedeme letní městské slavnosti, festivaly, pojedeme takovýhle, některý i vlastní koncerty, tak to je taková klasika, kterou vlastně přehled koncertů najdete na stránkách www.honzakřížek.cz, ale pokud bych vás měl už teď dopředu na něco nalákat, tak to jsou křty tohohle alba. Ano, pojď. A ten hlavní se koná 16.10. v říjnu v Praze v Malostranský besedě, tam budeme mít i tři kmotry, a jinak ty křty budou 20. září v Litomyšli v klubu Kotelna. Ano. 28. září v
Pardubicích v legendárním klubu Žlutý pes. Jasně. Přesně tak. A pak tam máme ještě v plánu, jak říkám, 16.10. Prahu a Ozor, ještě můžu oznámit jeden skvělý koncert, který jsme teďka upekli s městem Kostelec nad Orlicí, odkud já pocházím, a to bude domácí křest. Kostelci nad Orlicí 19. října v Sokolovně, jo, to je prostě krásný. To je ano. Prostě jako můj životní koncert Kostelci nad Orlicí. Takže většina bumbání bude až na podzim, dalo by se říct, jo. No, tak takového toho zásadního křtěcího. A víš, bumbání. Proč já jsem to udělal? Já jsem koukal, že kapely běžně křtějí půl roku od vydání desky, ale mně to přijde logicky, Petře, protože já jsem si říkal, ať si ty lidi tu desku najdou a ať si ji tak nějak naposlouchají. Naposlouchají, přesně tak. Jasně, jasně. Tak jo, já ti moc krát děkuju za tvoji návštěvu v dnešním rockmusic.cz a držím hele takhle hodně palce. Jako vidíš to, jo? Jako, vidím, jo, takhle, skvělej. Takhle. A doufám, že se někde uvidíme v létě na nějakém mejdanu. Tak Petře, jo, Honzo, moc krát dík, děkuju. Já ti moc krát chci poděkovat a chci ti oplatit, jo. Já jsem tady strašně rád, je mi obrovskou ctí být u tebe v pořadu. Ach, a chci, to určitě. A chci tobě poděkovat za to, jak se staráš o všechny kapely tady, jako jeden z mála, a chci ti popřát všechno nejlepší, ať se ti hrozně moc daří. To se hezky poslouchá, Honzo. Díky. Tak jo, tak, měj se krásně. Někdy, někde. Ahoj. Mějte se, ahoj. No a my si teď dáme ještě Morfín, další pecka, co má hlavu a patu, z nového alba Honzy Křížka, který se jmenuje Honza Křížek 3. Najděte si to na netu a poslechněte si to, stojí to za to. Že pivo dělá hospodský. Na tom určitě něco je, ale než se pivo dostane na stůl v krásně oroseném půl litru, trvá to spoustu dní a stará se o něj spousta lidí. U nás ve Svianech se pivu věnujeme opravdu poctivě.
a proto má naše pivo lahodnou chuť a vy si jej můžete vychutnat, kdykoliv si vzpomenete. Mým dalším milým hostem je na telefonu Tomáš Krejčí, rockový nadšenec, který pro vás pořádá již několikátou sezonu Rock Majáles v Bystřici nad Pernštejnem. Tomáši, ahoj. Nazdar, Peťo. Tak, kdy se můžeme letos těšit na Rock Majáles, kam přesně máme přijet a jaký parádní koncerty nám tu letos nabídneš? Tak tradičně zveme naše fandy do Bystřice nad Pernštejnem letos 18. května a myslím si, že letošní nabídka je z těch našich kapel jedna z těch výborných i bez zvučných jmen. Já si to taky myslím. Tak řekneš nám teďko, kdo všechno zahraje na Rock Majáles? Tak na letošek jsme pozvali celkem 8 kapel. Máme tam Forest Jump a Porta Inferi, kteří navážou na svoje úspěšné turné ve dvojici. No a dalšími kapelemi jsou Hand Grenade, Millions, Donor, Shamat. A zapomněl jsem určitě ještě na jednu, ale to už je asi jedno. Myslím si, že všechnu nabídku v naši fanoušci najdou určitě na Facebooku nebo webových stránkách. Jasně. Ty jsi teďko jmenoval i Shamat, tak než si budeme povídat o Rock Majáles dál, tak já bych od nich pustil jednu z těch novějších věcí a ta se jmenuje Mezičas. Jdeme na to. Rock Majáles 18. května a skupina Shamat.
Music. CZ. To byli Šamát, kteří také zahrajou 18. května na festivalu Rock Majáles v Bystřici nad Pernštejnem, kde jsou letos jako jedni z headlinerů Forest Jump. No a já už tu vítám mého dalšího dnešního hosta, kterým je frontman Forestů Pepa Michálek. Pepo, ahoj. Ahoj, zdravím všichni. Hele Pepo, vidět svoji kapelu napsanou na plakátu akce nebo festivalu největším písmem, tak na to už se asi jako kouká hezky, viď? To každopádně, ale my to nějak jako zásadně asi nebereme, tak tam bude spousta skvělých pár, že jo, kluci z Porta Inferi, Šamát, bude tam spousta dobré muziky, takže jestli jsi větší nebo menší, důležitý je ten rock and roll. No to jo, to určitě. Máš informaci, od kolika bude váš koncert, aby jsme ho nepropásli, a jak dlouho budete hrát jakožto jeden z headlinerů, protože tím druhým je Porta Inferi, že jo? Co jsem se dozvěděl před chvilkou od pořadatele. Jo. Tak my v podstatě doufáme, že stihneme po přejezdu minimálně závěr kluků z Porta Inferi, že si společně dáme jeden tým, což je pecka, kterou jsme udělali společně na turné. Ano. A potom by náš čas měl přijít někdy kolem 11. hodiny s tím, že bychom měli rád něco kolem hodiny. Jo. Jak se těšíte na takovouhle akci, kde nejsou vyloženě úplně ty nejznámější jména, ale že Tomáš v tomhletom případě sahnul po hodně kvalitních kapelách, který si vlastně budujou tu svoji pozici na český festivalový rockový scéně? My se s klukama z těch kapel potkáváme vlastně poslední roky a ta kvalita šla strašně nahoru, ty kapely jsou výborný, takže já si myslím, že kdo přijde, tak rozhodně neudělá chybu, bude tam spousta dobré muziky. Pojď ještě prozradit, kdyby někdo nevěděl, kde najdeme výborný Forest Jump na netu. Je to jednoduchý www.forestjump.cz, po případě na všech sítích, ať je to Facebook, Instagram, v podstatě nás nemůžou minout. Pepo, ať se daří celý kapele tobě a ať máte na Rock Majáles před pódiem hodně lidí. Díky moc se těšíme, držte se a zůstaňte s rock'n'rollem. Čau. Měj se krásně, ahoj. A teď Čau. Si dáme Forest Jump a jejich současný megahit Zafúkané. Já myslím, že když se daří, tak se daří. Poslouchejte. Zafúkané, kolem mě všecko je zafúkané, kolem mě všecko je zafúkané. Vašu chalupu z dálky vidím, srdce se ozvalo, bydlo slyším, snáď jenom pár kroků mi zostává a budu u tvého okénka stát. Ale zafúkané, okénko v tobě je. Zafúkané, okénko v tobě je zafúkané. Smutný vracám, v závějoch zpátky dom cestu hledám. Spadl sněh na srdce zatúlané, a i na mé stopy jsou zafúkané. Jsou zafúkané.
všecko je zafúkané, zafúkané, zafúkané. Kolem mě všecko je zafúkané. Rock Music CZ. To byli Forest Jam, kteří taky zahrajou 18. května na festivalu Rock Majáles v Bystřici nad Pernštejnem. A teď zpátky tady k Tomášovi Krejčímu, pořadateli Rock Majáles. V kolik hodin je možný vstup do areálu, v kolik začíná první kapela a v kolik končí poslední? Tak, areál chceme otevřít ve 12 hodin, na pravé poledne, a první kapelu plánujeme někdy mezi 13. a 14. hodinou. S tím, že ve hře je ještě jedna malinká kapelka studentská, která by si ráda zahrála na velkým pódiu, ale to je otázka. V každém případě celá produkce skončí nejpozději po půl druhé a po půlnoci, protože zase nechceme rušit v Bystřici takový ten klasický kvídek noční, ale myslím si, že na té naší louce, kterou používáme, tak to zase takový problém není. Jedny z posledních kapel, jakož to by headlineři budou Porta Inferi a potom Forest Jump, nebo jak to bude? Tak, jsou naplánovaní na samý konec, vzhledem k tomu, že buď Porta Inferi nebo Forest Jump hrajou někde ještě jeden koncert odpoledne. Dvojáček. Musí se přesunout na dvojáček, klasicky jasný, takže poprosili, aby vystupovali někdy později večer, takže myslím si, že ne dřív než v 10 hodin Porta Inferi, spíš až k 11. hodině a pak za nimi hned Forest Jump. Myslím si, že to bude výborná tečka za celým skvělým dnem. To si myslím taky. Tome, jak je to se vstupenkama? Tak, vstupenky jsou klasicky k dostání na SM Ticketu. Už několikátý rok s touhletou firmičkou spolupracujeme. Dnes se vstupenka prodává za 300, což je v českých kluzích a hájích cena hodně neobvyklá. My víme, že jsme nepřivedli žádného světového a hvězdného headlinera, ale my si zastojíme za tím, že muzika je dobrá a že cena potom na místě se vyšplhá v 500. Takže myslím si, že i za 500 8 kapel celý den zábavy je docela fajn. To je hodně luxusní záležitost. Já jenom ještě připomenu našim posluchačům, že máme soutěž o volňásky na Rock Majáles, a to na Facebook adrese Fine Rock, tak buďte ve střehu, že tak se tam přihlašte, aby vám nic neuniklo. Opravdu to tam pofrčí, protože ty jsi mi ty lístky už poslal, takže nic nebrání tomu, aby jsme to tam rozjeli. Koukal jsem, že máš i bezplatební vstup. Ten platí pro koho? Realizujeme nějaký cashback a plus bezplatný vstup samozřejmě, pokud se mluví o tom, že k nám někdo může, aniž by si koupil vstupenku, tak od samého začátku, co děláme Rock Majáles, tak k nám děti do 15 let mají vstup zdarma a samozřejmě naši kolegáčci z ZTPčka klasických opravdu přivítáme. Je to bezbariérový areál, takže bez problémů se k nám dostanou a myslím si, že si svoji zábavu užijou i tak. Tomáši, pojď ještě rekapitulovat, kdy, kde, kdo a od kolika. Tak, ještě jednou si to můžeme zhrknout. 18. května v Bystřici nad Pernštejnem, za Lužánkama, je to za Zimákem, takový krásný travnatý louce, 8 výborných rockových kapel. Hlavní jsou tam skutečně headlineři, pro nás headlineři Forest Jump a Porta Inferi. Určitě se potkáme s Hand Grenade, ze Slovenska Eufory, Donor, Šamat, Millions. A zase jsem určitě na nikoho zapomněl. To nevadí. Hele, set je krásnej. Já ti moc krát děkuju za pozvánku tady na tu šmrcovní akci. Ještě nám prozrať, na který internetové stránce se dozvíme kompletní informace. Tak, klasicky jsme na www.rockmajales. Najdete nás na Instagramu a samozřejmě na Facebooku, kde najdete zajímavý odkazy na kapely, které budou vystupovat. No a určitě se tam teď rozběhnou nějaký soutěže, zase o nějaký volňásky, nějaký merch tam určitě pustíme, takže myslím si, že pokud někdo navštíví naše socky, tak si myslím, že k informacím rozhodně dojde správně. Jo. Já ti moc krát děkuju.
Ať přijde dobrý počasí, což je alfa omega všech festivalů. Tak. A bez toho to nepůjde. A zas někdy někde. Ahoj, Tome. Měj se, Peťo, ahoj. Jak jsme slyšeli, tak na letošním Rock Majále z 18. května zahrajou taky Hand Grenade. Tak vám teď od nich posílám jeden z jejich hitů, píseň s názvem Ve vzpomínkách. Každou chvíli si říkám, každou chvíli se ptám, je to vážně tak správný, jak teď dál žít mám. Fotky do alba dávám, lest něm zavírám, ty jsi můj anděl strážný, já tu nezůstanu sám. Nikdy nestratím sílu, nikdy nejdu ke dnu, díky tobě to zvládám a ten boj zvládnu. Odsud vzal mi tě právě, když jsem nejméně chtěl, ty jsi můj anděl strážný, co mě světem provázel. Nazdar, očividně máte hudební vkus, ten si ale žádá i správná sluchátka. Když si uvědomíme, na jak drahé aparatuře se ty pecky nahrávají, tak je přeci nesmysl je poslouchat na sluchátka za pár korun. Zvuk vašich oblíbených interpretů vás musí nadchnout. Hudba je jako láska a všechno, co k ní patří. Nejde ji vychutávat na půl. Proto volím Sennheiser. Lásku na první poslech. Život je moc krátký na špatná sluchátka. Sennheiser. První ryze českou rockovou televizní hitparádu s názvem TV Rock Paráda můžete sledovat na pravé rockové televizi Rebel a online na rockparáda.cz a nezapomeňte, že každý měsíc hrajeme o mega balík rockových dárků. Zpěvák Jakub Rybka alias Bukaj a kytarista a samplista Sakala alias Nikolas Dek, oba za energií nadupanou partičku s názvem Projekt Parabellum. Už tu jsou se mnou ve studiu. Pánové, vítejte v rockmusic.cz. Navždy ozařuj. Navždy ozařuj. A to je krásný pozdrav. A proč? Jako? Jak vzniknul? Hned se zeptám. To bude asi, o čem se budeme bavit posléze, jelikož jsme parta z postapokalyptického města Junktown. Ano. A víceméně tam jsou dvě frakce pouze, jedna je Atom a druhá je Benzín, tak ale jasně. Všichni se zdravěj, navždy ozařuj a ozařuj navždy. To je krásný, no, jako to je fakt jako paráda. No. Hele, než si tu začneme hrát vaše crossover metalové bomby, tak pojďme našim posluchačům připomenout něco z vaší minulosti. Třeba váš největší průšvih, jestli je tam něco na přetřes?
Největší průšvih? No, třeba. Pro spoustu lidí největší průšvih je vznik naší party. Jo. Aha. Ale jakoby, no tak jako... Ale jinak to fouká, ne? Jakoby, jako ta kapela, jako... Aspoň z těch nahrávek je to jasně patrný a nejste tu poprvé. Asi se, jakoby, asi... Asi to teda jako nějakým způsobem dopadlo tam, kam mělo. Snažíme se o to samozřejmě, můžeš se snažit, jak chceš. Ono si to vždycky najde svoji vlastní cestu. To bez zesporu. Ale ty už si tu dneska jednou řekl Junk Town, že to je to město, že jo, který je plný automů a tak dále a tak dále. Tak to je i jedna z vašich pecek, tak já bych ji teď jako vrhnul mezi lidi. Právně. Ať se pozařujou, že jo, nebo tak nějak. Tak, ano. Junk Town. Skupina Projekt Parabellum. Vlastně máte natočených celkově titulů, by mě zajímalo. A ta písnička Junk Town je z jakého titulu? Jestli je to třeba úplně jeden z nejnovějších singlů, protože vy jste mi sem přivezli jeden nejnovější váš singl, který si tu za chvilku pustíme. Tak jak to je s tou diskografií? Tak, tituly, jakoby pokud máš na mysli alba, tak máme tři. Vlastně z roku 2004 je Loading, z roku 2010 je Radiola a z roku 2018 je právě dlouhorající deska Junk Town. A jak je to s videoklipama, když už jsme u těch věcí, co máte za sebou, takhle jako mediálně? Mám pocit, že už teď máme 5 videoklipů oficiálních, 6. je neoficiální, to asi bude tak všechno, co jsem chtěl tomu říct. No. Ten poslední se jmenuje Černý Wigwam. Ano. Jakožto videoklip, tak je to i nejnovější single.
A s tím se potkáme v Rock Parádě, že jo? Teďko momentálně můžete pro tady ten videoklip od projekt Parabellum hlasovat na rockparada.cz, tak pokud se vám tady muzika líbí, tak tam je tabulka na rockparada.cz a můžete jim klidně poslat hlas chlapům šikovným a je to do 15. května. Co se vám, chlapi, povedlo za 23 let, co jsem napočítal, že jste na světě, jako co vy pojímáte jako nejzdařilejší věc? To by měl odpovídat spíš asi Aleš, protože já tam jsem teprve rok. Seš Benjamínek. Přesně tak, jsem tam rok, od ledna loňského roku, kdy vlastně projekt Parabellum nemělo zpěváka, nebo ukončilo spolupráci s Miguelem, s bývalým zpěvákem, tak jsme to nějak dali dohromady a jede to, si myslím. Jede to. A takhle se to sešlo, jako že ta chemie funguje mezi vámi? Napsali jsme si. Tady teďko. Napsali jsme si. Aleš mi kontaktoval, jestli bych to nechtěl zkusit, tak já jsem dorazil na zkoušku a asi jsem se klukům líbil, no, když jsem tam doteď. No jasně, prošel jsem konkurzem. No tak je to skvělý, tak se o tom pojďme přesvědčit, protože já tu mám připravený Černý Wigwam, což je ten nejnovější single, o kterém jsme tu mluvili, tak a samozřejmě i videoklip v TV Rock Parádě momentálně. Tak jdeme poslouchat teďko.
To byl Černý Vigvám, nejnovější single a videoklip skupiny Projekt Parabellum. Mými hosty jsou ještě stále Bukaj a Sakala. Předznamenává nový single Černý Vigvám nový album? Každopádně. Ano. Je to takový to znamení, jakože... A kolik písní už máte v šuplíku tak nějak připravených na nový album? A kdyby mělo být přibližně? Takhle, my jich máme dost, ale většinou z nich mě kapela vyhodí. Proč, jak to? Prostě projde to sítem. Jo, některý zaniknou v radiaci a některý nemůžeme hrát, protože jsou moc podobný tomu v originále. Nic, ne, to byl joke. Máme hotové 6 věcí a na další album bychom chtěli mít jakoby celkově 10 věcí a pokud se... To je takový standard. Jo, aby to, protože pak už třeba já vím, že po 3-4 hodiny odcházím prostě od toho, protože už je to moc dlouhý. A v roce 25 bychom to chtěli celý zrealizovat. Takže příští rok? Ano. Přesně tak, příští rok. A uvidíme, jestli to... Asi to bude spíš jakoby vydání té desky ke konci, protože ono zhruba trvá... těch 3/4 roku, než se to celý zprocesuje. Ale hlavně před Vánocema, že jo, abyste prodali aspoň těch 100, 200, 300 tisíc kusů, protože to bude na dračku. Pokud to bude mít takovýhle tlaking, jako to má teďko, což jsme tady slyšeli už u dvou vašich pecek, Junktown a Černý Vigvám, tak tomu držím palce, aby to takhle bylo, že jo. Teď jako ty prachy nejsou marný potom z toho. Ne, ty se dají prochlastat. No protože to všechno děláme samozřejmě od začátku. No. Jasně. A kvůli taky jako faninkám, ne? Nebo ne? Nebo taky ne? No samozřejmě. Prožíváte muziku jako takovou? No my vždycky jako samozřejmě je to jasný, kvůli čemu se to je, a než to všechno na těch koncertech zbalíme, tak už tam zůstanou akorát ty bedňáci. No. Všechno zbalíme jako svoje nástroje nebo ty holky? Zatím všechny ty nástroje. Že, jo, aha. Ženský už zatím zbalí někdo jiný. Než to zvalíme, jak tam zůstane pár chobotic, no. S kým byste jak říká chtěli... Sakala. Ale s kým byste si chtěli zahrát? Kdo by byl tím guru toho dvojkoncertu? Kdybyste si mohli fakt jako vybrat, koho byste chtěli, tak jeden druhej. Já, můj názor je takový, že my bychom se asi hodili do toho Edenu před ty Rammsteiny, no. Naší vězáží. Nelítej nízko, víš, to je krásný. Ale jo. Jo. Jasně. A u tebe? No, jako za mě, myslím si, že i za celou kapelu, že my se rádi zahrajeme s každým. Přesně tak. Kdo si chce rád zahrát, každý s náma. A samozřejmě jakoby jsou větší jména, jsou menší jména, ale všechno je to jenom rock'n'roll. Takže prostě hlavně spíš mi preferujeme, aby ta kapela byla normální, aby to fungovalo tak, jak jsme třeba byli, jsme měli dvakrát Krucipisk, jo, hráli jsme s Il Niño třeba, jo, prostě hráli jsme na polském festivalu, kde bylo 1,2 milionu lidí, největší polský festival Woodstock. No, jsme hráli v roce 2017, ano, a to bylo úplně super, ale bylo to super hlavně v tom, že to nebylo žádný tamhle máš gate, tamhle začni, tamhle přišel chlapík, povedá, tady máte kluci šatnu, pojďme si to všechno tady říct. Funguje to všechno, funguje OK. Prostě pohoda. My děláme rádi s lidma, kteří chtějí dělat s náma. Přesně. Hrajeme rádi s každým a s každým normální kapelou. Pozvete nás na nějaký váš koncert, kam přijde 1 200 000 lidí? Žádným nevím, na 1 200 000. Já nevím, jaký očekávají návštěvnosti, samozřejmě ty festivaly letos. Po novým albu určitě. Jako. No tak samozřejmě. No. Ne, tak jakoby my pozveme rádi posluchače na letní festivaly. My teda letos spíš pojedeme jakoby městský slavnosti. A víceméně vlastně jakoby ty letní festivaly, něco tam máme, ale je to, se to rozjíždí, protože my jsme podepsali smlouvu s NSF, což je vlastně agentura, která dělá skutečnou ligu. Oni to dělají trochu jinak a prostě preferují ty mladé kapely. A jako já nebudu jmenovat nic, ale prostě já si myslím, že v tomhle sektoru je potřeba prostě trochu zvednout prach bahno, aby tady prostě neobjížilo kolečko 10 kapel, který už zná úplně každý. Ale absolutní souhlas, no, tak jsou to trendy a ten pořadatel zase z druhé strany musí mít jistotu, že mu přijdou ty lidi na ty kapely, které jsou známí, aby vůbec zaplatil ty náklady, jsou šílený, jo. No, nebudeme to dál roztahovat, dáme si covidárium. Od vás, od skupiny Projekt Parabellum. Píseň
rozhodnout. Žár, přílí hrát, nikdy víc, neotáčej se zády. Jdem dál, kam jít mi neříkej, svět vás nestůj a utíkej, můj čas není tu na prodej, zůstanu svobodnej. Vás najdeme na netu? Na netu nás najdete na facebookové stránce projekt Parabellum, pak máme instagramovou stránku, máme teda i webovou stránku, ale taková na půl hibernaci, na tom se pracuje víceméně, jelikož jsme měli nějaký personální změny a doposud jsme se tomu nedostali, takže jedeme na to Facebooku, Instagramu a víceméně sociální sítě. Pánové, já vám moc krát děkuju za tu skutečnost, že jste si vybírali čas a přijeli za mnou do Rockmusic.cz a ať se vám daří. Moc krát děkujem. Mějte se moc hezky. Navždy ozařuji. A ozařuji navždy a atom a benzín. To je pro dnešek úplně všechno. Příště se tu můžete těšit na Motorband, jejich novou desku, Gatecrasher a Krypton. Od mixu vám mává jako každý týden ze studia Avi pro Prochor. Od mikrofonu se s váma loučí Kusovka a vážené rokeřice, rokeři a popřípadě i rokerčata. Už teď se na vás těším za